Ta výstava stojí na konceptu toho, že sam často pracuje s takovou polohou určitých šedých zón, takových věcí, které se jeví jako nenápadný, ale vlastně je v nich nějaký význam, který ovlivňuje ty věci, které se potom jeví jako nápadný. A vlastně to byl ten záměr, jako vybrat autorky, které se podobné práci věnují. A úplně vzdáleně jako k celému programu té galerie to navazuje na výstavu, která se jmenovala Kluci a holky, co jim to nevadí. Jako tím tématem nebo tou... A možná ještě k tématu toho loňského projektu Čtyři okna, kde jsme se zabývali obecným momentem a ten obecný moment možná s tou žádnou mimořádnou situací souvisí. Další věc, která to vysvětluje, je kurátorský předmět, který jako házedlo. A to možná jako tu situaci dostatečně vysvětlí pro ty lidi, co je pro ně náročná ta věc. Takže kdo by měl zájem o limitovanou edici katalogu, takže k tomu dostanete házedlo. Začátek tady těchto věcí tak vznikl někdy loni v září, kdy jsem byla na rezidenci v Itálii, na jihu Itálie, taky jako opuštění, byla v podstatě samota, byli jsme tam ještě se třema spolužákama právě z Bratislavy a oni tam měli olivový háj, tak každý ráno jsem chodila právě do toho olivového háje a kreslila jsem tam, normálně jsem se zvrátila úplně taky jako plenérový kresbě. Potom na základě toho začaly vznikat tady ty koláže, které už jsou taky jako takým hodně velkým posunem a vzdáleným z těch oliv. Ale vlastně nám to jakoby celý začalo, že tam jsem jako začala nějak právě pracovat ty olivy, které mají někdy až 300 let, nebo tak, oni se hodně vypadají tak jako taky rotující jako objekty nebo jako sochy. A právě ještě, jak jsem byla sama, tak všude jenom jako ta krásná, tmavá, zelená. Teďka oni ještě to připravovali nějak před sklizní, právě ty olivy. A oni vždycky pod nima vytvořili jako takový kruh, kde potom byly nějak ty sítě a do nich pak padaly právě ty olivy. No a že tyhle ty prvky se pak jako začaly nějak prolínat tady do těch koláží a těch obrazů, ale už jsou to tak hodně jako vzdálené věci. Tomu, jakože už tam nikdo asi moc olivy nepozná, ale pro mě to tam vlastně jako nějak začalo. A to je těm papírkům teda ještě, že vlastně oni tak jako vycházejí z těch obrazů, že vlastně to je nějaký princip toho stříhání, jak jsem stříhala ty kruhy, že to je vlastně většinou jeden nějaký arch A3 nebo A4 a vlastně vždycky ten jeden arch je jakoby rozstříhaný do těch kruhů. No a tady mě vždycky baví, když ty věci nějak jako se prolínají i s tím prostorem a vychází jako ven z toho obrazu, že to funguje víc tak jako celek. Mě vždycky právě baví jako do toho místa jet a třeba tam já nevím, pobít pár dní a dělat to na tom místě. Přímo. Mě hodně jakoby zajímá vlastně svět reklamy a ta taková jakoby absurdita a vlastně ta nereálnost a vlastně poslední dva roky se tímhletím tématem vlastně zabývám formou kresby. Vždycky pracuju tak, že udělám nějakou takovou jakoby rešerži a pak ty ilustrační vlastně obrazy nebo prostě fotky, které se používají jako ilustrační materiál, tak je vlastně ještě jakoby překresluju vlastně do této jakoby linky a tím vlastně se to nějakým způsobem celý z černobílý, zešedivý a zároveň vlastně ty postavy vypadají mnohem jakoby strašidelněji. Tyhle ty videa nějakým způsobem navazují na to,
na tenhle ten jakoby způsob přemýšlení a velkou vlastně jako inspirací mi je přímo teda ta videobanka. Ale vlastně jak to jakoby z té reklamy známe v takovém tom jako rychlém střihu, nebo je tam vždycky nějaký sekundový moment, tak vlastně tady ty videa jsou, je to materiál, který se teprve bude zpracovávat, takže vlastně jsou docela jakoby dlouhý. A tím vlastně ta situace, kdy například je tam nějaký svůdný pohled ženy do kamery, opravdu trvá půl minuty nebo tři čtvrtě minuty a je to vlastně, člověku to fakt vyvolává takový pocit jako absolutní jakoby trapnosti nebo absurdnosti, který ale v té reklamě potom, co už je to vlastně zpracovaný, vůbec jakoby nevnímáme. Tady vlastně pokus o nějaký jako sploštění vlastně tím, že ty figury jsou celý bílý, mají masku, je to vlastně trošku takový klasický, až jakoby řekněme divadelní třeba přístup, tak jsou tam vlastně přiznaný ty objemy těch těl, takže to vlastně je fakt takový propojení toho fiktivního přitažlivého světa, té reklamy, ale zároveň i s tou realitou, která prostě opravdu už se stává, nebo ta reklama už se stává úplně běžnou součástí toho dne, nebo každodenního života v podstatě, no. Když jsem přemýšlela nad tím, co se stane, došla jsem, že už se to stalo. Nebo tahle ta věc je konkrétně opravdu jako hodně o takovém tom každodenním zapomínání, jako neschopnosti si uvědomit, jako kde jsem teď zrovna vlastně skončila, přeskakování z jednoho tématu na druhý jako kolibřík a nebo naopak právě takového toho předvídání něčeho, co se pak třeba ale ani nestane. Takže tohle je jako kdyby moje téma, jako který samozřejmě řeším já sama osobně, no, určitě. Ten pád, to je jedna věc, ale ten je možná spíš o tom přeskakování jakoby z jednoho tématu na druhý, že vlastně člověk začne nějakou myšlenku, pak se něco stane a najednou se odstne zase úplně někde jinde a navazuje, aniž by vlastně si uvědomil, že vůbec nenavazuje, jako kdyby, že prostě se vlastně zase nějakým způsobem dostal někam jinam. Ale to předvídání, to je, nebo předvídání, to jsou spíš takové jakoby představy nebo pocity toho, že člověk předvídá, i přesto, že vůbec nic nepředvídá vlastně, tak to je spíš tady tahle ta část, kdy ona má pocit, že se jako uvědomuje, že teda se nestihne uvědomit, že umře, jako kdyby. Protože vlastně ta informace bude zpožděná, protože ona už tady nebude. Vždycky hra a to tam, kde jsem, kde jsem zaparkoval především. Nemyslím si, že by se ty věci daly považovat za jako čistý videoart, protože se hrozně těžko prezentují jednokanálově nebo jako v kině třeba. Že pro mě je hrozně důležitá právě ta instalace. Už kvůli tomu, že za prvý si myslím, že hodně pracuju s takovou prostorovostí jako takových jako kdyby soch, nebo že se snažím to stavit do takových soch nebo situací, kdy se člověk octne ve středu toho dění, a nebo ty věci právě fungují hodně jako ve smyčce. To znamená, že nečekají ten diváku vzájem od začátku do konce nějakého příběhu. Že prostě počítám s tím, že člověk prochází, koukne se, něco stihne, něco nestihne. Ten vzorek je jiný, takže podle toho vzorku mě napadne, co dělat, co by se nám to jako dalo dělat. A když furt malujete denně jedním jako materiálem, tak je to taky jako za pár, třeba pak to člověk začne furt jako omílat.
A mě tohle vlastně vždycky pomohlo, že jako když jsem to lino, tak to je jako, já to budu jako srandu, jo. A prostě říkám, a teď mě mám koušinost, tady mám to lino. A jak tam máte ten vzorek, tak na to musíte něco fláknout, aby to bylo jako výraznější a prostě vás to vede. Tak vždycky, když už jako mě to, tak někdy zase si ráda, když už jako trošku vidím, že s tím malováním to jde do takové jako slepý uličky a že to zase opakuje něco, tak jako tohle je takové jako osvěžení, jako když se jdete ožrat, nebo takhle. A nebo prostě jako to, no, tak to je takový zpestření života. Jak vzniknul ten impuls věnovat se tomu? No, že jsem to malovala v ateliéru jako na linu prostě a já jsem to malovala, tak jsem pak to dělala na linu, no. A říkám si, to je šílený. A mně se jako strašně líbily ty tečky, ale na to ráda koukám, jak je to jako, mně to přijde úžasně výtvarný, jako. Na to děsně ráda koukám, jak je to z těch puntíků. No takhle cítím teď ty velikonoce, jak prodávají ty kraviny. Ještě bych toužila mít hodně těch obalů, jak jsou z těch vajíček, já si to teď nekupuju. Než jsem možná tam co, a pak jsem to udělala bez toho a ještě to příští rok budu si to kupovat. A ono je to teda přes ty kytičky z toho flouše, že jo? No. No ty to jsou taky, to jsou takový nesmysly, co oni prodávají. A ta kytka tohle, ta je stará, že jo? Ta je zehřbitová. No, ta už tak hezky Mně to přišlo právě dobrý, já to naložil, to, že jsem si řekla... No to vypadá výborně, no. To vypadá dobře. No tohle bylo taky bez valy, no. To jsem nějaký takový kousek, to už ale... Ne moc.